Krásné dobré ráno. Už jsme na cestě autobusem napříč Irskem z Dublinu do Killarney na jihozápadě ostrova. Jako co si budem. Vstávačka v 5 ráno nebyla úplně easy, protože jsme samozřejmě včera večer museli jít do gaybaru, takže jsme se na pokoj dostali někdy v 1 ráno, ale to se prostě muselo stát, ani jeden z nás nepočítal s tím, že bychom šli spát nějak brzy. A teď nás čekají 4,5 hodiny v autobuse, takže co je třeba, to se dospí. Tom to samozřejmě využil a odpadl ještě než jsme vyjeli z Dublinu, ale můj mozek jaksi nějak neumí vypnout, když za oknem ubíhá tak krásná krajina. Jak to je hned hezčí, když svítí to sluníčko. To mělo být to blablabla, tak blablabla. Neškubej ty kytky. Ale ty co už jí. No právě proto nemáš škubat. Víš to, tady už je jaro. Už je jaro. A jeli jsme tyhle sníh. No v Praze jo, no. Miláno je zavřený. Miláno je zavřený. Já jsem chtěla natáčet tebe, ale ty jsou tak. Tak hoď musím tady svůj ksik. My foť si to. A co vlastně fotíš? Jo, kostel, aha. Kostel fotíme. Kostel si vyfoť. A u ty bodky se chceš vyfotit? Ne. To mi se nelíbí. Zavoláme někomu. Já se musím hlavně zorientovat, abych vůbec věděla, kde jsme, protože vůbec. Ale kafe, jdeme kafe. Teď jsme z jednoho vylezli. Vůbec netuším, ale to pamatuju, jak jsme byli v tom Londýně. Se najde. To v Londýně. Jedna památka, druhá památka, třetí, no ze školou, ne? Jo, ježiš, ale to je tak dávno. Potom mě sralo, jak mi matka nedala peníze na to. Na co? No, ne na ten Londýn, ale potom se jelo, že jo? Na turistě, ne, na lyže, ne? No na lyže to taky ne, na turistiáku jsem byl a 2krát se jel do Anglie, jednou Londýn. Jo, to je fakt, to je vlastně fakt, jo. Ty jsi tam jela, ale mě matka nedala pravdu. Jo, no ale tak jednou jsme byli, jo. No to jo, ale sralo mě to, že bych se spíš chtěl i podívat po tom okolí. My jsme, já už si to fakt vůbec nepamatuju, kde všude jsme byli. A já nevím, jestli v té době ještě Stonehenge nebyl přístupný úplně jako přístupný. Nebo nejdeme. Že jo? Jdeme. Já vůbec nevím právě, já ani nevím, kde jsme všude byli. Byli jsme na Stonehenge, ale to jsme jako šli kolem, víš, že se jako nemohlo. Už se nemohlo. Ne, jako. to jsme šli jenom jako dokola. Protože kamarádka mi právě říkala, že... Já to vím, a to už je ale hodně dávno, ale... Když my už jsme tam nemohli, tak to jako ještě... Nevím, jestli se nepojďme na druhou stranu. Pojď radši na druhou stranu. Protože tam jsme přijeli tím autobusem a tam byl ten park podle mě. To jsou panoramata. Pojď tudy, tady dojde možná k tomu jezeru už. No tak počkej, ne, čekám. Já jsem totiž... Ale měla jsem velký kafe, no to víš, tak to víš, já teďko bych běžela normálně. Naspídovaný křeček.
Naspídovaný křeček. Třeba by tam bylo pěkný chlapy. Vždy jsi nadržený, to je hrozný. Myslíš ty na taky na něco jiného, než na pěkný chlapy? No, na pěkný kytky. Jsem myslela, že než na pěkný ženský. Si musím malovat. Jsem stínu a jsem máma. Co se dlouho neviděli, však jsem musela zamávat. Exploring the wilderness. Here you can see a fucking human being hugging a tree. A huge fucking tree. Being very happy about it. Let's go on. Fucking leaving him here. Co? Na. To je David Attenborough, ty vole. To je hlas. To musíš mít nudný hlas, aby si mohl uvádět BBC dokumenty o přírodě. Aha. Look at those fucking trees. Just standing here. A byl i zprostý. Ne, to jsem já zprostý. Dokážeš si představit Davida Attenborougha, jak by tam ty vole fuckoval v tom dokumentu. Fucking vole pigeon. Fucking penguin. To by asi nepustil. To asi ne, no. To je Sir David Attenborough. Dáme to, ať máme za sebou krásnou přírodu lepice. To bylo to sluníčko. To je expozice. A teď je úplně jedno vlastně, kam koukám. Víď, no, máš sluneční brýle. Jsi jak Hollywood star. Ty vole, já furt tady bulím, ty vole. No ale máš takovou jatnicu. Ne, to je tím vítrem. A tím sluncem a tím, že jsem dojata. A tam je zase někdo v kretě, jako nějaký hor. No teď je horko dneska. Já si to tady šmyknu. Vystavím své lejtko. By koukali, Irové. Už tě neviděli, taký lejtka. Cítím hnůj. Já taky. To je vůně. To je divočina ovšem. To je. To je vůně venkova, takzvaně. Já třeba. No, pověz nám. Na mlý. No, pověz. To má jakoby další dům v Dubaji třeba. Nebo... Takový ty lidi znáš, jo? Jo. A proč jsem já? Že by mě tam vzali třeba, nebo tak, jako dyka, že jo? Ale já třeba bych ho chtěl mít tady. No teď jo. V Dubaji nic není, tam máš jenom písek a kasíno, nebo já nevím, co tam třeba je. jako v Karibiku. Neříkám, že bych se tam nechtěl podívat. Bohužel mě tam ještě nepozvali. Tam musí být nuda, já bych se tam nudila, víš, tam prostě máš jenom pláž a moře. Ale kdybych já osobně, tak já si koupím tady. Jo, a pozveš mě na prázdniny. Jo. Tak jo, tak kupuj, tady ten třeba. Ale já jsem přemýšlel, jak já bych toho teoreticky mohl dosáhnout. No, pověz mi to. Tak jsem... Už máš plán, rozplánový, už máš 5letku. Jo. No ale tak pověz. my jsme spolu o tom mluvili na střední, že budeme psát knihy. Ano, Ty to je ono. Ty už jsi měla 60 stránek a měla jsi to i přeložen do angličtiny. Neměla jsem celý přeložen do angličtiny, ale to už nemám, já nevím, kam to zmizela. Takže si ji ještě nevydala. Ne, ještě nejsem knihkupectka, až tam budu, já ti dám vědět, aby jsi to koupil, budeš jediný, kdo si to koupí, ale aspoň jeden, hele, takhle to začíná. Napadlo mi právě, protože třeba děda v Anglii napsal knížku. Fakt jo? No. To jsi mi neřekl, o čem? Mám ji doma, sice to byla takový, o nějakým léčitelství. Jo, takhle, děda je léčitel. No byl. Aha, to je hustý, jsi mi neřekl. A ona je sice taková... Vidíš to po tolika letech. Takhle silná jako. Jo? Ale je tam vlastně Václavek, že pochází z Československa a takhle, víš to. A docela se to prodávalo, chodili mu prachy. Tak se říkal, že třeba na to mám ty vlohy. Tak samozřejmě, to jsou geny. Takže jsem spisovatelské geny. začal psát knížku, zatím mám 10 stránek. No. Ty bláho. A tak to je začátek, že? Ale zase musím na druhou stranu říct, že jsem si to řekl před 2 měsícema. Jo, takhle. A vem si, že třeba Rowlingová psala Harryho Pottera první díl, 2, jako 3 takhle, roky. takhle, víš, jakože, já tě nechci podcenit. Ale druhýho Harry Pottera prostě nenapíše, že jo. Sorry, jako, ale
Já napíšu něco novýho. Co lepšího? Něco ještě lepšího. Ne, to ne, ale víš, jaká by to byla podstava rovna Že by o tom to, že by natočili hollywoodský film. No. Kdo bys chtěl, aby tam hrál? Řekni upřímně, kdo bys chtěl, aby hrál ve filmu podle tvojí knížky. Taky záleží, o čem píšeš, že jo? Luke Evans. Já jsem to věděla, že to řekneš, já to vždycky vidím na tom Instagramu. Vždycky, když mu lajkuju fotku, že už jsi tam ty prostě, že jsi to lajko. Ty jsi takový stalker prostě. No Luke, ještě když je tam v plavkách, to úplně jenom vidím a říkám, A teď to je máš na té pláži. To máš už to lajkoval. Všechno ví, má to uložený v telefonu, na to koukal. Já to vím. A já se ti ale nedivím. To je jako, co se třeba jsou ujetý, jak se jmenuje ten druhý herce, taky jakoby teplej. Jakoby, jenom jakoby. Ne. Ale kůň. Dobrý den, pan ale kůň. ten se mi třeba vůbec nelíbí. Ale kdo? Evans se mi líbí. Říct. Tomáš, řekl si to do videa, musí si to stát. Takže povídej. No, já jsem přemýšlel, jakým jako směrem to bude ubejvat a... Ubírat. Tak dobře, no, tak zase tím jako bych ti moc nevěřila, ale OK. To udělá editor, to všechno jakým směrem se to bude ubírat. Ano, teď jsi to řekl správně. A mě baví ty detektivky a baví mě ty kouzla. Takže to chci nějak spojit. Magic. A zatím mám první kapitolu. To je dobrý, 10 stránek na první kapitolu. Takový knížky mám ráda, že mají krátké kapitoly. Protože to již já vždycky můžu číst tak 10 minut, než se mi zbudí dítě. Vždycky přečtu jednu kapitolu. A jdeme dál. No dobře. Začalo tak, že to je prostě nějaký takový... A kde se to odehrává? V nějaký vymyšleném světě? No, v Brádavicích? Ne, bude se to odehrávat v realitě, ale pak se to promísí do jiného světa. Interesting. A uvidím, buď to bude mít úspěch nebo ne. Víš, mě hrozně baví taky ty thrillery a tuto. Ale já vždycky, když čtu fakt nějaký dobrý thriller, tak si říkám, tyhle, jak to někdo mohl vymyslet, ne prostě. Jak se to tam, takový ty prostě, kdy fakt až do poslední chvíle prostě nevíš, jak to skončí a teď to tam tak zamotat. Se bude říkat umekni. A samozřejmě doufám, doufám. Budeš říkat, ty vole, jak on takovej debil a jak to mohl napsat? To není možný, já tomu nevěřím. No a to, víš co, taky to, že pak tam přijde nějaký plot twist a ty já to čuji, říkám, cože? Jak to mohli vymyslet ty lidi? No. Takže to ono, takže doufám, že jako, že to bude dobrý, ty máš. No a až vydáš tu knížku, tak si tady koupíš barák. Jo. A tady budu vždycky jezdit a budu tady psát, abych měl klid od druhou knížku. Jo. No to víš, že to bude pokračovat. No tak to je jasný, to jako, takhle se rejžou prachy, že jo? Děláš otevřený konec a... Pokud bude mít první knížka úspěch, tak samozřejmě budu psát druhou. A třetí, a čtvrtou. No jasný. A tak dál. A ty Rowlingová to přidává, i zpětně teď vydává, že jo. No rejžuje, prostě rejžuje, dokud to jde. Není blbá. Představivost má slušnou. No to jo, to zase. Fotograf v přirozeném prostředí. Cože seš? Ty vole kulatej, on je zase kulatej. Ale když si to vezmu, no. Tak by se mi splnily všechny ty sny o focení, modelinku, všem, že jo, dostat se do té vrchní společnosti. Co to je za výraz vrchní společnost? Hogofogo takzvaně. No do topu, no prostě. Do topu, ty vole, top. No, dokážeš si představit, kdybys byla součástí? Čeho? Vrchní společnost? No, kdybys se mnou chodila na ty večírky. Jasně, já a chodím na večírky. S tebou? Nikdy. To by mě Šáry asi zabila. Jo, a Peťu vezmeš, a mě ne. Jo. Co ti udělala? Co ti ta holka udělala? Baví se o dětech, až se přestane bavit jenom o dětech. Hele, to je prostě nemoc matek. Já vím, no, ale... Nebo nemoc, no to je prostě jako... Vem si dobře, bavili jsme se o dětech, občas se bavíme teď, ale není to jako... permanentní. No, to prostě musíš jako... akceptovat.
Je to tvoje kamarádka, taky musíš brát se vším všudy. Jo. Chápeš? Je taky bereš se vším všudy, i když nedokážu vyslovit defibrilátor. Zase ne prostě. Defibrilátor. Já jsem se někde rozbila cestou asi. A jednu oblast zrovna neskusili, pak ji zkusili a stali se v ní slabí. Jo, no to jsou takový, ale víš co, to mě pak zase třeba rozčiluje, když máš třeba herce, nebo prostě zpěváka, nebo já nevím, a který si prostě myslí, že umí jako všechno, víš. Takže prostě všichni herci začnou zpívat, jo, nebo prostě začnou tuto a tamto a pak si myslí, že jako můžou dát všechno, že mají prachy, že můžou vlastně, že všechno umí. To mě rozčilo, protože já neumím nic. Jako třeba Lady Gaga umí i zpívat, i hrát. No jo, no to je... Ne, ona umí, jako ona je dobrá herečka, ale... To zase, ale potom mě sere o to víc, protože oni jako to fakt umí potom, jo. To mě sere ještě víc, než když si myslí, že to umí a neumí to. A pak tě naštve někdo, kdo prostě umí všechno, že? No. A ty sedíš doma a říkáš si... No jo, tak ale nic, tady no. máš spousta prostě hvězd, který třeba jsou zaměřeny jenom na jedno, protože v tom mají úspěch, ale v tom ostatním už takový úspěch. Úsměv. Přešel je úsměv. Lady Gaga je vzácný příklad, že zpívá a i se prosazuje ve filmech. No jasně, no protože ona začala v tom, ne, American Horror Story, jo. A tam všem došlo, že to je dobrá herečka, no tak prostě šel Bradley Cooper a řekl, tak ty se mnou tady budeš hrát ve filmu. No a mohli se to hrnout ty prachy. No jo, no. Hele, už vidím jezero. Se blížíme. Co je na tom napsáno, na té šipce? No, tam je River Walk to Lakes Shore. Tam jdeš tam je ten, no. To tam se pak můžeme taky podívat. Jo. Takže ono prostě si myslím, že je podstatné se prorazit v jednom a potom se můžeš rozvíjet do všech jako těch odvětví. No, jako můžeš to zkusit, ale když to prostě neumíš, tak to prostě neumíš, jako víš. Ne, Víš jak? třeba když... Já bych taky mohla říct, hele tyjo, já chci být prostě zpěvačka. Pak tak já jsem do Superstar, přijdu za mě, ovčáci, a řeknu, naschledanou, tak jsem to zkusila, neskusíš, nevíš, tak já už vím, tak naschledanou. Jo, to prostě jako, to nemůže, to víš, že jo, připadnout, takže to jako nemůžeš, ty řekneš, můžeš se rozvíjet, můžeš. Ale jako nikdo to nebude chtít poslouchat. Můžeš stát slavným spisovatelem, že jo? A najednou je s tím spojen, že jsi na obálkách časopisů, děláš ten modeling. Za druhý třeba... Jako, no dobře, no. Většina spisovatelů si zapíše roli, takže i pak hraje v tom filmu. To jsou svině, to jsou svině, oni si to prostě napíšou a pak tam hrajou, ne? To jako by nebylo dost herců, jako. No, takže víš jako tohle, ale... Takže proto ty píšeš tu knížku, ty si to chceš totiž napsat, abys v tom mohl hrát. No. Tady nějaký Luke Evans, ty v tom budeš hrát, to víš jo. A víš co? Já budu Luke Evansovo Milane. Teď jsem to chtěla říct, ty si to napíšeš tak, abyste spolu mohli hrát ty vole manžele nebo něco takového. No. To je ale chytrý, jako na jednu stranu, to ti musím uzat, to je chytrý totiž, to je chytrý. I kdybychom se měli líbat jenom před kamerou, taky ty. I kdyby, ty vole. Tak furt na to budu moc koukat. Řekni to Kamilovi, on bude rád. Au. A tak on má určitě taky. No co, to mi pověz. Tak každý máme nějakýho idola. No jo, ale jenom ty si napíšeš roli, aby se ho mohl líbat, jako. No jo, ale to ještě musí mít ten úspěch. To je krásné. David Attenborough fakt chce. To je krása. Here you can see a lake. Beautiful. Beautiful lake. Jdem se koupat, pojď. No, tak to jo teda. Na Adama a na Evu, to víš jo. Na Šoukalínu a Šukala. Prosím. Tak ty neznám teda. To jsou nějaký tvoji kamarádi? Jo. Hop. Tady někdo zase nevyhodil plechovčičky. Co? Že si nemůžu vzít šuter. Tak jako vzít co můžeš, veď?
Co? Jste mohli jít do Ejpovic, nejste někde tam. Jo, jsme, řekni. Jo, jsme, já jsem ti kecal. Jsme v Ejpovicích, nebo co? Bože. Teď si můžeme sednout. Na Pařez? Jo. Si sedni na Pařez. To, aby to s tebou nespadlo celý. Víš, že jsi těžký. Tady bude nějaký tělo určitě. Nebo to je kamen. Naskočíme, vás odvezli. Pomoc, už nemůžem. Můžem, to že? Ale já tak vysoko nevyskočím. Stopnem si koně. Cože? Stopnem si koně. Už je zase vedro. No, v tom stínu je zima a na slunci je vedro. Víš, ten je pomalej, ten kůň. Viď, no, kafe. Už bych si dala další, ale... nějaký kiosek, že by tady třeba byl. Bych si dala kafe. Ne. Ne. Nic. Třeba bude po cestě. Nevím, hele. Nezdá se mi. Přejď mě, ne? Proč jdeme tam, když ten hrad je tam? Protože musel obejít to menší jezero. To mi došlo, no, to mi došlo. To je jeden kočár za druhým. A my jdeme pěšky. Zemovou to stojí. To víš, no, to je. Když tu nemají kiosek, tak musí vydělávat na koních. Ještě docela dálka, viď? Je. Já jdu taky na stranu, aby mě zase nepřijali, no. Tam projít. Cože? Kdyby se tam šel projít, ale by se propojit. Aha, to jsou nějaký mokřady. Tam žije glum. Dar. Co je, kachny? Co je? Srovnejte se. Tak, To jsou lodičky. uklidit. To je tady kačen, to musím vyfotit Sofince. Blázni.
mě nějaký pták posere. To je ono. Jsou ukecaný. Se perou. Divočina. Ale neřekne, víš, neřekne. Dobrý den. Vole. No vidíš to, a to jsme ještě nedošli zpátky. Schody někam? Vedou někam schody? Do nebes. Myslíš jo? Nevím. Ale ty ptáci tam len řekni, musím jít vyfotit. V Ross Castle můžete jít i na prohlídku s průvodcem, což my jsme samozřejmě využili, protože jsme přišli akorát pár minut předtím, než jedna začínala a byl to super zážitek, zevnitř z hradu je krásný výhled na celé jezero a hory za ním. A po prohlídce jsme zamířili zpět k městu a ubytovat se do našeho hotelu.